Stačí, počkej, stačí. Kejvni na ňu hlavou. Kejvni. Kejvni. Musíš na chvilku vždycky přestat. A udělej ne. Ne. A uděláš domči čau. Udělej domči čau. Amy! Ne, zastav tu ruku a dej jí. Ona udělá 5. Ne, zvedni tu ruku normálně. Tlesk. Amy, udělej čau domči. Replesk. Tak udělej ne.